Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem je našeho studia Beta Svobodného rádia je pan Martin Konvička. Já ho teďka zkusím zavolat, protože už jsme spolu hovořili, ale on mi nějak ze Skypeu vypadl. Takže zkusím ještě jednou zavolat. Já myslím, že se ale slyšíme. Slyšíme se, výborně, tak to je dobrý. Ono mi to tady totiž vypadlo. Takže, pane docente, já vás tady u nás vítám zase po čase. Dobrý večer vám přeju. Dobrý večer i posluchačům. Tak a teď se pustíme hned do toho. Co říkáte na, oni to nazývají vládní krizi, já bych to tak nenazval, budeme si o tom povídat, ale co říkáte na ty události, na další pokus, aspoň tak to vidím já, o pražský Majdan, který by měl zneplatnit výsledky loňských voleb. Jak to vidíte vy, pane docente, celý tenhle ten děj, co se tady dělo okolo toho 15. 17. listopadu? No já se nepřestávám bavit a taky tak trochu divit a taky vrtím hlavou, až si u málem uvrtím. Ale jste se zeptal na obrovský široký komplex, řekněme, problému. Já to zkusím teď jenom nějak odpálkovat tu otázku, abych vás donutil, řekněme, se ptát. Konkrétněji, protože... takže když to odpálkuju, tak je to situace naprosto bizarní, protože já jsem nikdy nebyl fanouškem současného premiéra Babiše a nikdy jsem se tím ani netajil. Ale když, a vlastně jsem psal a mluvil často o tom, že řekněme současný premiér a jeho blok a stejně tak jako jeho největší nepřátelé, kterým bychom mohli říkat demokratický blok, prostě celá ta banda chudáčku kolem Fialy, Jurečky, Kalouska a jak se všichni jmenujou, takže tyhle ty dvě partičky by vlastně byť to po jejich chtěli to samé. A to myslím naprosto vážně. Jsou to prostě partičky, které by chtěli rozkrádat republiku, šlapat po obyčejných lidech, lézt do zadnice v Evropské unii a v zásadě chtějí úplně to samé. Ale z ekologie a ekonomiky tak nějak víme, že nemůžou existovat dva konzumenti téhož zdroje. Žádní dva tvorové nemůžou prostě být úplně totožní, neexistovali by. A tak se tady nám stala naprosto paradoxní situace, že Andrej Babiš je víceméně křiváctvím a podrazáctvím svých oponentů tlačen tak trošku do ve velkých uvozovkách patriotických pozic. Protože prostě do hujerských pozic užít nemůže, tam už to prostě nejde, tam je plno a nalevo od hujerů to taky nejde, tam je taky plno, že jo. No. Takže Andrej Babiš, ať je jaký chce, a opravdu to není chlapík, s kterým bych chtěl skončit na pustém ostrově nebo na autokarovém zájezdu na vedlejším sedadle, tak ať je jaký chce, tak momentálně je tou lepší variantou. To pro, jak si objektivně, to je teď jedno, co si o něm myslím já, nebo vy, nebo kdokoliv z posluchačů, objektivně je pro tuhle zemi tou lepší variantou, protože cokoliv, co po něm poštěkává, řve a snaží se dostat na jeho místo, tak je o kousíček nebo o velký kus horší. A bizarní je, a to opravdu je, jak hráči teď v tom bloku, že jo, no. a média, z toho dělají jakýsi osudový zápas o budoucnost téhle země a všechny ty věci, tak to pro Boha není. Je to velká komedie do značné míry a tu komediálnost jsme viděli právě u těch oslav 17. listopadu. Já to ještě rozšířím. My jsme to viděli už 15. listopadu a bylo to těsně jakoby na objednávku, ono to bylo na objednávku, když vyšel ten článek Sabiny Slonkové a redaktora Kubíka. Mimo jiné, dneska jsem se dočetl, že právník, švýcarský právník, zvažuje žalobu na tyto dva novináře, protože porušili švýcarské zákony a navíc paní bývalá manželka Babiše a syn Babiše jsou odvezeni na švýcarské státní náklady do utajeného bytu, protože byly porušovány jejich občanská práva jako občanů Švýcarska. Takže
Tato objednaná, na objednávku objednaná, ta byla domluvená předem. Co tak pojďme to probrat chronologicky. Ano, pojďme to probrat chronologicky. Začneme tím 15., že jo, to bylo, mám pocit, úterý, ale bylo to prostě dva dny před velkým kraválem 17. listopadu. Ano. A na tom bylo legrační a na tom je poučné, že, jak se říká, starého psa novým kouskům nenaučíš. Že tady se ten blok, nebo kdo prostě se snaží Babiše, řekněme ti antibabišovci, se tady pokusili přesně zopakovat starý fousatý trik, že jo, s Klausem v Sarajevu. Ano, ano. Dokonce kdo sledoval tu chronologii, pěkně se o tom psalo na Protiproudu, tak dokonce s takovými detaily, aby se to video, či kýho čerta, co to bylo, televizní pořad na Seznamu, televize Seznam, aby se objevil přesně v době, když byl Andrej Babiš na jakési recepci nebo jednání, nevím už detaily, aby jakoby nemohl reagovat, aby se ztratili ty 2 hodiny. Do detailu prostě okopírovaná záležitost, trošičku zapomněli, že už nejsou 90. léta, když mobil vážil 2 kila a politici ho vozili v autě a že tyhle ty věci prostě nefungují. Máme, že jo, sociální sítě, máme rychlejší komunikátory. Ale mě na tom pobavila jiná věc, ta Sabina Slonková. Protože nemohl jsem si nevzpomenout na její takovou tu první velkou akci, že jo, když taky někdy v 90. letech sestřelila jakéhosi socialistu Srbu. Ty detaily už jsem fakt nepamatuju a nechci je studovat, ale já myslím, že je to už dávno. Ale tehdy byla taková legrační situace, že on si měl někdo, teda ten Srba, údajně objednat její vraždu. Pamatujete si na to, pane redaktore? Ano, to víte, že jo. To víte, že já jsem o tom psal. A já tehdy čerstvý Čech, protože, jak známo, působím v Budějovicích, ale až od 90. let, tak jsem se tím hrozně bavil a nebyl jsem jediný, bavila se tím půlka Budějovic, když to tak řeknu, protože tím šíleným nájemným vrahem měl být jakýsi citrón, takový pokerovaný feťák a řekněme hospodská postavička z vimperského podsvětí. Já nevím, kolik čtenářů, pardon, posluchačů, mělo nějaké zkušenosti s vimperským podsvětím 90. let. Já trošičku ano, jako v tom smyslu jsem občas přes Vimperk projížděl a párkrát tam večeřel nebo prostě jednou přespal, takže trošku vím, co to bylo za město a co se tam dělo. Ale prostě představa, že nějaký legrační alkoholik z vimperských nonstopů bude, a příležitostný pasák bude najat jako nájemný vrah a že v tom, to bylo tak blbé, tak upatlané, že z toho prostě čouhala nějaká levárna až do Budějovic, když to tak řeknu. A tady máme podobnou situaci. Tady vozíme uneseného syna na Krym a zpátky, mota se do toho záludná ukrajinská milenka a tyhle ty věci. Prostě já fakt kroutím hlavou a říkám si, to si ti hlupáci fakt nemůžou vymyslet něco aspoň trochu jiného, nebo aspoň něco uvěřitelnějšího, to se opravdu musí pohybovat na úrovni nějakého kýčovitého čtiva pro 12-leté dívky, když to tak řeknu. Nebo a když budu ještě cyničtější, mám chuť být cynický a zlý, nemohli by si prostě vybrat nějakou pohlednější, odvážnou reportérku. Tehdy to Slonkové procházelo, protože byla mladá, neokoukaná, ale vždyť je to už dneska, dámy prominou, prostě poněkud okoukaný model. Za prvé, za druhé, z tohoto materiálu naprosto úplně čišelo, že musí být napojená na určité bezpečnostní složky. No dobře, ale tak ať se ty bezpečnostní složky najdou nějakou pěknou matuáry, aby se na to pro Boha dalo dívat. Vždyť tohle je ubohé, jo. Já vím, že tady možná zlehčuju zásadní věc pro budoucnost naší republiky, ale já fakt nechci, aby u nás dělali velké konspirace 20 let okoukané. Zkrátka dobře, měli si najít někoho jiného a udělat to jinak. Z toho sice koukali bezpečnostní složky, ale především z toho kouká ten citrón. Ano, je mi to jasné. Na druhou stranu
Bylo to evidentně, když jsem poslouchal to video, tak zeptám se vás, jestli i na vás tam z toho vyloženě nemlátilo do uší, jak je to sestříhané. Byla tam jiná intonace hlasu toho mladého Babiše. Byl tam jiný postoj. To znamená, já jsem to nevydržel dokoukat. Dokoukala to Hanka, manželka, statečně, a v tomhle i věřím. Prostě já mám rád pokleslou zábavu, já mám rád brak, ale přece jenom mám své limity. Tohle bylo prostě tak ubohé, že znovu opakuju a znovu se omlouvám dámám, které to poslouchají. Kdyby si ti kreténi aspoň našli nějakou neokoukanou novinářku. Je to tak. Další, no ano, máte naprostou pravdu, já jsem si to, takhle já jsem si říkal, že už se říká v Biblii, že člověk není schopen překročit vlastní stín a tato novinářka nepřekročí vlastní stín. Ale tak dívám čert, jo. Je to prostě taková, no, jak to říct slušně, ale kdo je překročí vlastní stín, podle mě jsou ti zosnovatelé. Tak, zatím prostě. U nich to platí taky, protože oni si nedokázali najít novou tvář, která by zaujala. A vůbec novej příběh, jo. Cokoliv, jo, vždyť tohle je ubohost. Navíc oni domnívali se, že to bude že to může dopadnout tak, jako to dopadlo na Slovensku s tím vraždou Kuciaka, kdy tam byly také zinscenované demonstrace, také to byl bratislavský Majdán a vedlo to k pádu několika vysokých policejních úředníků, vedlo to k pádu premiéra, vedlo to k pádu několika ministrů a v podstatě... A na to musím říct, zaplať pánbu za toho starého ještěra Zemana. Ano. Protože na tom Slovensku prostě měli toho lichváře z Popradu, nebo jak se jmenuje, tedy jejich prezident, ale my prostě máme v čele státníka, který, a to nevím, kolika lidem došlo, už jednou podobnou situaci řešil. Tehdy jako předseda sněmovny, mluvím o době Sarajeva, ano, o pokusu zhodit Klausovu vládu, že jo, a existuje video a dá se najít, která řekněme mírně nervózní a z vývoje události vyděšený prezident republiky Václav Havel. On nebyl vyděšený, pane docente, on byl totálně mimo, on byl úplně jak klučík. Já to vidím, video viděl taky. Prostě, podívejte, všichni máme právo být někdy totálně mimo jako klučíci, ale která ten klučík Václav Havel se ptá toho, tehdy ještě mladého, dnes starého ještě, to tak řeknu, jak to má řešit. Ano. A předseda sněmovny Zeman si, že ano, přitáhne ten popelníček a říká mu, ale pane prezidente, teď je právě ta chvíle, abyste se choval jako státník. A to video existuje. Ano, já ho vím, já znám. Že jo, všichni trošku tušíme, jaký je styl prezidentova humoru. Já si myslím, že on z toho musí mít takovou čurinu. Z té situace, jo? Když se na něho pokoušejí v podstatě udělat tenhle typ boudy, která je tak průhledná. On to řekl jasně v tom rozhovoru krátce po té události, že pokud premiérovi jaksi neselžou nervy, tak by to měl ustát. Ano, on mu doporučil, aby klidné nervy a potom, co řekl velice důležitého, a to se ptám na to, co na to říkáte. On prosím dal tiskovou konferenci a řekl, v případě pádu vlády pověřím sestavením nové vlády znova Andreje Babiše. Znova opakuji, já nejsem příznivec Babiše, dokonce jsem proti němu, já jsem jeho odpůrce, píšu proti němu nebo udělal jsem proti němu pořady, ale respektuji výsledky demokratických voleb, a hnutí ANO vyhrálo největším rozdílem před druhou stranou od za samotného vzniku České republiky. Tak bychom to měli respektovat všichni, kromě toho demobloku. Ale prezident Zeman jasně prohlásil, že i kdyby nevydržel Andrej Babiš a padla vláda, že ho pověří znova. A co, jak se díváte na tenhle ten jeho vzkaz těm Kalouskům a Pospíšilům a Bělobrátkům? Já se teď poustupím o krok. My samozřejmě víme, že ten, koho prostě antibabišovci opravdu nenávidí, není Babiš. Oni by s ním rádi dělali kšefty. To jako, řekněme si to, kdyby měl Babiš 15%,
tak jako oni, tak, nebo sedm, tak s nimi stojí v tom demobloku a křičí po někom jiném. Uvědomme si to. Ale oni nenávidí prezidenta Zemana. Ano. A to zase ne kvůli Zemana jako takového, ale v podstatě kvůli mnohem důležitějším věcem zahraničně politickým a civilizačním, řekněme. A oni toho Miloše Zemana opravdu nenávidí a útok na Zemana je, na Babiše, je samozřejmě útokem na Zemana. Ano. A opět je tady vidět to jejich upatlané amatérství, protože oni tím toho Zemana obrovsky posílili. A oni ho posílí v každém případě. Protože v úplně každém případě, který se teď může stát, bude na něm, jako na prezidentovi republiky, tu krizovou situaci řešit. A pak zase budou řvát, že se Zeman chová jako autokrát a že mění naši republiku v prezidentský systém a prostě tyhle ty pitomosti, kteří oni rádi řvou, ale to je jejich přihrávka jemu. Takže já na to říkám jenom to, že jak všichni tušíme, já už jsem to říkal před chvilkou, jak všichni tušíme, jaký je styl prezidentova humoru, tak já mám možná jenom strach, aby ve svém vysokém věku z té přemíry srandy, aby mu to nějak neublížilo, přece jenom jako. Jo. Já myslím, že ne. Tohle asi ne. On je tak sarkastický, že to je mu vlastní, ale co říkáte tomu, já jsem tady prohlásil v rádiu, že by měl Andrej Babiš poděkovat Sabině Slonkové a panu Kubíkovi, u něj si nepamatuju přesně jméno, že mu přidala minimálně 10% v preferencích, kdyby byly případné předčasné volby. Četl jsem 5, nedovedu to odhadnout. Občas si člověk říká, jestli ta Sabinka není dvojitý agent. No, no mně to taky tak přišlo. Protože mu šíleně nahrála, známý český národ vždycky podporuje tomu, komu se ubližuje a teď se mu ubližuje. Další věc, nechme demokratický blok, ten je úplně trapný, protože jak vyzvával pan Kalousek, že to je nejhorší vláda, já nevím, co ještě. A na druhou stranu, on když byl ministrem financí, tak zatěl sekeru do státního rozpočtu úplně největší. Ale... A nejen to. Porušil sliby, s nimi šel do voleb. To taky. Ne porušil, on je otočil, on dělal pravý opak. Že? Ano. Ono jako, jestli zatnete sekeru 20 miliard nebo 200 miliard, oba si dovedeme představit, že mohou nastat okolnosti, můžete prostě něco nezvládnout, pokazit a tak dál, kdo jsme nic nepokazili, že jo. Ale dělat prostě pravý opak toho, co jsem sliboval před volbami a dělat to záměrně, to už je trošku chucpe. Mm. Já jsem tady říkal demokratický blok několikrát, ale myslím, že v tuto chvíli můžeme mluvit o jakémsi demokratickém bloku plus, jo? Protože k ním jednoznačně se zařadili Piráti. Dokonce poslanec Bartoš se chová v těch vystoupeních, jako by to celé vedl a už se prostě vidí budoucím premiérem, tak jako dopřejme mu pár minut slávy, no, tak když ho to baví. Ale co bylo hrozně zajímavé pro mě potom, když budeme postupovat chronologicky, byly ty první demonstrace. To znamená ne ty sobotní, 17. listopadu, ale mám pocit, že čtvrteční na tom Václavském náměstí. Čtvrteční. To jsem byl dokonce tak, abych tak řekl, zvrhlý a perverzní, že jsem si pustil přímý přenos na nějakém streamu a tam jsem se už prostě vůbec nestačil divit, protože jak to působilo na vás? Viděl jste to? Viděl jsem to a řeknu vám jednu věc. To. Já jsem tam sledoval ty záběry, když to dávali do toho publika. Takže jsem tam viděl spoustu lidí, kteří vůbec nedemonstrovali, ale jenom tam očumovali. Nevěřili vlastním očím. To za prvé. Za druhý tam přišli jenom kvůli tomu, že tam vystupovali známí zpěváci. Ale hlavně, co mě zarazilo potom toho 15., jak říkali, že to nikdo nepřipravoval. A další věc, pane docente. Vím od předsedy strany České národně socialistické strany Karla Janka, který si chtěl zajistit na 17. listopadu nějaké místo na demonstraci a říkal mi už 2 měsíce, že to je všechno obsazený sluníčkáři, že tam nemá nikde místo. Nicméně, jasně, ale ve čtvrtek přes ten šéf toho hnutí Milion chvilek, že pro úspěch to zopakují, i když to nechtějí dělat 17.
listopadu. A hejle, oni to hned dostali. Tak mi řekněte, buď to museli odkoupit od někoho, kdo už tam byl přihlášený, anebo se nebrali na magistrátu v potazu bez žádné regule. No, já možná prozradím takovou jedůvku pro posluchačům z dílny, řekněme, pořadatelů demonstrací. Když jsme s Blokem proti islámu se dávali dohromady s Janou Wolfovou a její suverenitou, ano, tak mě velice překvapilo, že ta suverenita měla Hradčanské náměstí zabráno snad jednou týdně dopředu. Jo? Takže je to tak, různé subjekty si zamlouvají náměstí nějakou dobu dopředu, byť ho potom vůbec nevyužijí, protože Jana Wolfová tam nedemonstrovala jednou týdně. Ale prostě se to děje, protože zkrátka je známo, že jakmile přijde potřeba, tak je problém se na nějaké to náměstí v Praze upíchnout. Ano. Ale samozřejmě nikdo mi nebude povídat, že to bylo nepřipravené. Přesně tak. Protože i kdybyste měl kamarády a peníze a spolupracovníky a prostě naprosto, protože oni mají všechno, že jo? Ano. Tak pódium, program, zpěváci, to všechno není záležitost, která se dá zařídit ze dne na den. Prostě nedá. Čistě jaksi technicky. Ano, nedá. Si musí vzít volnost práce a změnit program a říct manželce, že nebudou doma a všechny tyhle věci. Takže to samozřejmě připravené bylo. A teď si vemte na to, jak to bylo připravené. Tak to byla tak zoufalá šmíra, že já jsem přesně nechápal, co se tam ti profesionální aktivisté snaží předstírat. Jestli si hrají na vládní krizi, nebo na 17. listopad, myslím ten 89, ano, nebo na nějaký metalový koncert, nebo prostě vůbec jsem jako nechápal, co tam ta parta ochotníků dělá. A pak když začali vykřikovat, že je třeba bránit svobodná média, zejména Českou televizi, tak jsem prostě čekal, kdy se ozvou jakosi sanitky a přiběhnou tam ti lapiduši a odvezou je všechny do Bohnic. Nestalo se tak, prostě tady musíme našemu zdravotnictví teda vystavit malé mínus, protože ti borci měli být do rána v Bohnicích, všichni, co na tom médiu poskakovali a měli tam ještě tak týden, dva pobejt, než se prostě uklidní, protože to byly prostě... Já jsem přemýšlel, jestli jsou na perníku nebo na kokainu totiž, po většinu. Tak to mi to připadalo. Vykřikovali na tom náměstí, jo. Pak mi to přišlo jako, že pozbírali nějaké frajery z Sherwoodu a takhle. Já si pamatuju listopad 89 a pamatuju si, že ano, z roku 2014-15 pár protiislámských demonstrací. A my jsme se tehdy i tehdy hrozně moc snažili, aby to probíhalo civilně. Aby tam prostě nikdo nebušil do bubnů, ano. Nikdo nemával hesly, že někdo je takový ten č, víte, co myslím. Ano, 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 to tam bylo právě. Nikdo nemával šibenicemi, pozor, jo. Ano. A tady v ten čtvrtek, že jo, se to všechno dělo. Ano, ano, přesně tak. Já sice chápu, že jaksi ve víru demonstrace v tom kotli můžete mít prostě pocit, jako že budete řvát a mávat trenýrkama a já nevím co všechno, ale pokud to chce někdo použít jaksi mediálně politicky, tak tohle jsou chyby. To znamená znovu, Demblok jsou, jak to říct, no ochotníci, prostě ochotníci. Navíc 17. listopadu to prý byl nepřipravené, jak říkal ten člověk z těch milion chvílek. A já jsem tam viděl, když jsem se díval na ty záběry na Facebooku nebo na internetu někde, jak tam přivezli krabice, v kterých byly ty naskládané, plné krabice naskládané těmi nápisy demise. Tak jestliže to nebylo připravené, tak hrgot toto stěhli rychle. Je každý ten člověk si to vytisknout a dát to do ty krabice, že? A teď zase... Když jsme 17. listopadu 2015 byli na Albertově, že jo, ano, s prezidentem a dalšími, tak tam jsme, tak pořadatelé, měli taky nějaké připravené transparenty. Takové ty podporují svého prezidenta, mám pocit, a placky se tam rozdávaly. Takže vzdejme trošku jako gentleman rytířské úcty nepříteli, to, že měli připravené transparenty, to prostě dělá skoro každý. Ale když se podíváte na ty záběry z toho 17. listopadu 15, tak tam mají lidi různé transparenty a řekl bych, ty připravené jsou tak třetina a zbytek jsou různé, jako abych tak řekl, lidová forma improvizace. Ano, no? Malůvky. Někdo si nakreslil,
někdo si nakreslil plakátek, někdo vlaječku. A opravdu ta lidová tvorba, která je krásná na těch demonstracích, jo? Všichni to máme rádi, že jo? Tam člověk vidí zajímavé, vtipné, nápadité věci, ale ta lidová tvorba tam převažovala. Kdežto na těch šaškárnách antibabišovských ta předpřipravenost převažovala. Takže opět, je to prostě banda hňupů. K tomu se nedá nic jiného říct. Já si právě myslím, že oni musí být ti Kalouskové a Pospíšilové podporovaní Moravcem, protože já jsem teda na pořady Moravce už kolik let nedívám, protože jsem na to neměl žaludek. Nicméně jsem četl nějaké komentáře, tak ten to vehementně podporoval, a včetně teda České televize. Ale tak si kolikrát říkám, jestli pak to tomu Serešovi a spol, kteří to financují, jestli jim to stojí vůbec za to. Protože tady u nás v Čechách při naší povaze se nedá přece předpokládat, že by se někdo zvedl a někdo by šel teď schazovat vládu, když v současné době se přece český národ, je to teda myšleno, nemá špatně, nemáme tady hlad, nemáme tady já nevím nic. Lidi, když se s nima bavíte, jsou spokojení v podstatě. Ještě jinak. Ale to mě teď napadlo, jste mě inspiroval k takové trošku kacířské myšlence. Jedna možnost samozřejmě je, že ten Pospíšil, Jurečka, takže jsou úplně blbí. To jako nemůžeme vytknout, to je, jak by se řeklo, ve vědě nulová hypotéza, to je pravděpodobné. Ale pořád je tady možnost, že oni jsou přece taky Češi, že jo? Co když oni prostě švejkujou a toho se Sereše tunelujou, tady těmihle opičárnami. Dokonce ani tohle nejde vyloučit, řekl bych. Je to možný. Češi v podstatě vymysleli nejenom Karel Čapek robota, tak on to nevymyslel Karel Čapek, ale Josef, ale vymysleli i tunelink, jo? Tak to ano, takže se můžeme divit, že by tunelovali Sereše. To by bylo docela příjemný. No. Patřilo by mu to rozhodně Sičákovi. No. Ale pak já jsem měl toho vlastního 17. listopadu dvě, řekněme, pozorování, které už tak legrační nebyly. A nebo dvojjediné pozorování. A to byli, pane redaktore, hlavní řečníci, nevím na které demonstraci, nevím na kterém aktu toho dne. A myslím samozřejmě naše slavné dva rektory, profesora Zimu a profesora Beka. Ano, ano, zaregistroval jsem. Tady nejdříve trošku sebekritiky. Já jsem slyšel a pustil dál do světa, že dnešní profesor Zima, dnešní rektor Univerzity Karlovy, pustil jsem do světa hoax, špatnou zprávu. Využívám možnost tady na tomto místě to napravit. Pustil jsem do světa, že Zima je tatáž osoba, jako byl agilní svazák, který 17. listopadu 89 žvanil na Albertově a byl studenty vypískán. A není to pravda, prostě jsem uvěřil fámě. Ten, kdo byl vypískán, se jmenoval Jiří Jaskmanický a tehdy to byl snad student ČVUT a Tomáš Zima, rektor UK, tedy na tom Albertově vypískán nebyl. Ale to nic nemění na tom, že Tomáš Zima, dnešní rektor Univerzity Karlovy, byl mladým studentským členem Komunistické strany Československa. Byl členem Komunistické strany Československa, nemýlím se, od svých 17 let. Což bylo něco, co bylo teoreticky možné, ale vlastně nikdo jsme nikoho takového neznali a bylo to o něco vzácnější prostě než Lochneská příšera. A Tomáš Zima tedy nemluvil na Albertově. Student soudruh Tomáš Zima, aby bylo jasno, ale student soudruh Tomáš Zima měl jinou zásluhu, víte jakou? Nevím. No to je naprosto zásadní. V lednu 89 se konala takzvaná Palachiáda. Byla série demonstrací u příležitosti výročí, že jo, sebeupálení Jana Palacha. Na Václavském náměstí byly to ještě demonstrace nemasové a byly to demonstrace tvrdě potlačované. A tehdy kandidát medicíny, soudruh Tomáš Zima, napsal slavný článek do Rudého práva, ve kterém psal, že on jako mladý student a budoucí lékař a komunista
odsuzuje čin Jana Palacha, protože lidé by měli životy zachraňovat a nikoli ničit a tak dál a tak dál. A bylo to opravdu hnusné a odporné. A nevím, jestli za tohle se stal členem KSČ, nebo už byl členem KSČ, ale prostě tehdejší soudruh, student Tomáš Zima, udělal pravděpodobně největší prasárnu toho roku. Tak já tohle to nevím. Ten soudruh potom, že ano, dostudoval, stal se profesorem, stal se rektorem a to všechno je, řekněme, v pořádku, ale když tohleto hovado mluví na výročí 17. listopadu o demokracii a o potřebě ji chránit před nějakými rozkladnými živly a podobně. A poslouchají to studenti té univerzity a nevypískají ho, tak co se děje? No a druhý takový je samozřejmě pan profesor Beck, rektor Brněnské univerzity, který nenapsal žádnou šťavnatost do rudého práva v lednu 89, nicméně byl kandidátem strany, to znamená nižší level kolaboranta, řekněme, a dneska je, jak známo, rektorem na univerzitě v Brně, že jo? No. A abych to uvedl nějak na pravou míru, co si možná posluchači neúplně uvědomujou. Když dojde ke změně režimu, jako jakékoliv, kdykoliv, tak ono je paradoxně správné dát pracovitým, snaživým lidem druhou šanci. Nejsme starý Řím nebo něco takového, abychom prostě všechny pretendenty bývalého režimu popravili. A to, že ti chlapíci byli kandidáty strany a podobně, to znamená, že to museli být kariéristi a strašní snaživci. Ale čertovém, ať si tu snahu, ať si ten elán, ať si ten drive uplatní někde jinde, jako abych tak řekl, ve prospěch toho nového režimu nebo ve prospěch své země. Takže je naprosto v pořádku z mého hlediska, že pokračovali ve vědeckém bádání, že dosáhli nějakých úspěchů, že jsou profesory, že v těch profesích prostě se prosadili. To je úplně, úplně v pořádku. Dokonce je úplně v pořádku, že jejich kolegové, protože rektora volí v podstatě kolegové a studenti, je vlastně úplně v pořádku, že ho zvolili do vysoké akademické funkce. Ale připomínat tu dobu, jako bych tam jako nebyl nebo něco takového. A nebo byl na druhé straně. Na mladší posluchače. Prosím vás pěkně, když byl někdo v roce 89 kandidátem strany, nebo když byl někdo v roce, nebo dřív ještě, když byl členem strany a zároveň studoval, to byli, já nevím, jak bych to řekl, oni nebyli všichni jako špatní nebo tak, ale byli to takoví ti spolužáci, kterým se opravdu nikdo nesvěřoval, kteří často seděli v té menze sami a z jejich snaživosti a blbství měl víceméně každý legraci. Od toho člověka, když už je tím rektorem, by možná bylo gentlemanské, kdyby na tu tribunu pozval někoho ze svých kolegů, který byl stranou perzekuován, kdyby napsal nějaký slušný dopis a popřál studentům k jejich svátku, ale stavět se do čela demonstrací, ten člověk, kolega profesor Zima, podle mě je především nestyda. A to, že mu to jeho kolegové a studenti nedokážou, jak si připomenout, svědčí o naprosté absenci historické paměti. A jestliže si naši studenti nedovedou v tomhle zjednat pořádek, tak si tu totalitu asi bohužel musí zažít znovu. Bohužel. Víte, ještě mi tak napadlo, když vás tak poslouchám, pane docente, jestli on tam, pan Zima a pan Beck, nemuseli vystoupit, jako, že to dostali příkazem, protože... Od koho může rektor něco dostat příkazem, prosím vás pěkně? No, jsou tam přece mocnosti, které mají dlouhé prsty. No, a mají to peníze. Tak to. Nedovedu si představit, jaká mocnost by to byla, ale snad Saudská Arábie, ale kdyby byl aspoň trošku rozumu, tak dostane rýmu, jo? Nebo já nevím, prostě rektor je funkce volená, nesesaditelná, dokonce svého času prezidentem jmenovaná, opravdu vysoká, vysoce čestná a nedovedu si představit, že by takový člověk si nechal od někoho přikazovat. Pak to byla teda už jediná lidská blbost. Ano. Protože jestliže ten člověk ví, jak hovořil v 89. a jestliže
si to pamatuje, tak musí předpokládat, a to předpokládám, že předpokládá, že si to budou pamatovat i další a bude působit opravdu směšně. No ale ono to na tom něco bude. Protože, zopakujme si to, tenhle ten profesor, ještě jako student, vlezl do strany koncem 80. let. Jen naprosti dementi lezli do strany koncem 80. let. Ano, ano. Takže jestli ona se historie neopakuje a jestli on tady zase nehájí nějakou ztracenou bitvu. Bylo by to trošičku smutné, protože začít druhou kariéru v těch 25 nebo tak nějak, kolik mu mohlo tehdy být, to ještě jde, ale začít druhou kariéru v 55, to už není tak jednoduché, co si budeme povídat tady mezi sebou, mezi námi děvčaty, že jo. Právě, tam se jednalo taky, že on musel podpořit ten demoblok, protože oni si určitě tam bublají do ovaru. Nemusel vůbec nic, je to no, prostě... Takhle nemusel, ale protože má zřejmě stejné smýšlení jako oni, pán Kalousek a podobný, no tak asi to považoval za správný, ale dávám vám za pravdu, rozumný člověk by tohle to neudělal. Já bych teda neudělal nikdy, abych hovořil někdy proti něčemu a pak to nebránil. To bych si připadal jako idiot opravdu. No. A ještě je tady taková věc. Já jsem samozřejmě mockrát posledním týdnu to různě komentoval a psal jsem takové věci, jako je to komouš a tak. A tady bych zase něco povysvětlil posluchačům. Tím komouš jsem nemyslel člena komunistické strany nebo ať už předlistopadového, polistopadového, žijícího, nežijícího, ale prostě jakési nastavení duše nebo morálky nebo čeho, která tyhle lidi prostě nutí neustále se kam si cpát a neustále v podstatě popírat sami sebe, možná spíš funkcionář, než komu už by se hodilo. A v tomhletom smyslu samozřejmě mnozí členové dnešní KSČM nejsou komouši, ale takový Kalousek nebo profesor Fiala jsou komouši jak vyšití. Víte, já jim neříkám komouši, já jim říkám bolševici. No, jasně, prostě. Protože to je jasně klasický bolševický myšlení. Kdo nejde s námi, jde proti nám. Jo, jo, jo. Tak jak já v těch bolševicích vidím, i když na tom není nic pěkného, přece jenom ty rudé gardy z těch 20. let, že jo, kteří, řekněme, věřili v nějaký lepší svět nebo něco takového. Když tohle jsou prostě opravdu jenom takový ti nabubřelí, stučnělí paňáci z těch schůzí, jako jak si já pamatuju z těch 80. let. Já si prostě tu dřívější dobu logicky pamatovat nemohu. Tak a teď bych se rád dostal k té nejnovější události. Já jsem si dneska, pane docente, přečetl. Také to řeknu. Jestliže jsem s někým ve vládě, aspoň tak bych to cítil já, tak nemusím s tou vládou úplně ze vším souhlasit, ve všem souhlasit, ale budu se snažit prosadit maximální část svého programu. To je legitimní a v podstatě nikdo proti tomu nemůže nic říct. Ale když se vyskytne takováhle situace, že se tam tím debilizačním blokem vyvolá hlasování o nedůvěře vlády, tak jsem předpokládal, že stejně jako KSČM, která ústy Vojtěcha Filipa prohlásila, že je podpoří tuto vládu, protože už je podpořili jednou, tak ČSSD se rozhodlo, že odejde ze sálu. To znamená, že v podstatě svého koaličního partnera nepodpoří hlasováním, tím, že odejde ze sálu, tak fakticky znemožní vyslovení nedůvěry vládě, hrajou si jako chytrá horákyně, ale hlavně byl to podle mě aspoň tak jasný a zřejmý signál Andreji Babišovi, že by s touto stranou sociální demokracie neměl nadále počítat, protože ho při sebe menší příležitosti podrazí. Jak to vidíte vy? Já jsem si říkal, tohle to je, a že se nebojí předčasných voleb. Strana, která získala jen tak s odřenýma prsama, a to ještě štěstí, že tam nebyla Petra Buzková, to by bylo větším rozdílem. Tak
si... je škoda, no, to byla aspoň socialistka, na kterou se dalo koukat. Ano, ano. Teď, co si budem povídat? Já jsem samozřejmě tu zprávu slyšel taky. Oni, teda tady ti Hamáčkovci, nemohou vyhrát vůbec nic. No právě. Tím se ukážou jako naprosti podrazáci vůči Babišovi a jako naprosti nespolehlivci vůči voličům. Oni, já mám pocit, že páchají nějaké kamikaze. Víte, co mi to trošku připomíná? Mi to trošku připomíná kroky Matěje Stropnického těsně před parlamentními volbami. Posledními. Ano. Když opravdu začal dělat, řekněme, hlouposti, a tím přihrál tu voličskou masu Pirátům. Nevím, komu přesně se tady snaží socialisti přihrát, ale fakt mi to připadá jako takové nějaké chování pomateného zvířátka. My asi tušíme, co zatím je, ta strana je v rozkladu, že jo, hádají se kraje a nemají peníze a čekají je exekuce a kýho čerta, co všechno, ale výsledek toho rozkladu navenek je prostě bizarní, že jo, protože jestli tomu teď dobře rozumím, tak pokud nebudou socialisti v sále, tak vláda nemůže být zhozena. Nemůže. Budou tam nějací přeběhlíci od ANO možná, kteří budou hlasovat s Demblokem, se proslýchá tak nějak, ale i tak to těch 101 hlasů asi nedá, že jo? Určitě ne. Takže vláda zůstane. No právě. Pospíšil Bartoš a tak asi zhrábnou nějaký honorář od Sereše a bude zase všechno při starém. No, pak začnou vánoční trhy. Je to vlastně trošku škoda, že se nám ta politika, že nám politika degeneruje do takového opravdu jarmarečního představení. Ale takhle teďka to. Závažná otázka. SPD jasně prosazuje a už dlouhou dobu říká, že tato vláda, ANO a sociální demokracie, nehovoří o KSČM, ta podporuje, ale hlavně o ČSSD, že škodí této zemi, protože Tomio Okamura prohlásil, že Andrej Babiš až příliš ustupuje programu sociální demokracie, který je proglobalistický, proevropský, protinárodní, promigrační. A teďka se zeptám vás, pane docente, ti sociální demokrati si zřejmě neuvědomili, že může dojít k vypovězení koaliční smlouvy a k eventuálnímu nahrazení ČSSD, SPD, o které koalici mimochodem po volbách všichni významní politologové tvrdili, že koalice ANO, SPD a KS s tichou podporou, nebo s KSČM by byla koalicí, která by byla stabilní a silná, tak oni si to ti sociální demokraté neuvědomují, že tady by to mohlo nastat, když takhle jasně řekli, že nepodpoří Babiše a chtějí, aby byl vyměněn? Tak to. Oni asi sociální demokrati, nebo kdo to je sociální demokrati? No to prostě je Hamáček a spol. Hamáček a jeho 6 voličů nebo kolik si asi spolehají na to, že se Babiš bojí jaksi tlaku zvnějšku, Merklové a tak dál. Ale a já opravdu nevím, jestli se toho Babiš bojí a jak moc. Ale tady je situace malinko jiná, protože Babiš a teď, ať je jaký je, jednu věc by asi pochopil i velký Babišův nepřítel, Andrej Babiš, je naprosto lidské po tady tomhle podrazu jaksi toužit po pomstě. Možná to není křesťanské, ale lidské to je. Lidské to je v každopádní. No. Ta se tady samozřejmě nabízí. A ta obava z Evropské unie, z Bruselu, z Merklové a tyhle ty věci, uvědomme si, jak to vidím já, ten důvod mít obavy je den ode dne menší. Ano. Vždyť my přece vidíme, on vlastně tady čas pracuje, nechci říct proti Babišovi ani pro Babiše, ale čas pracuje jednoznačně proti Bruselu a proti kancelářce Merklové. A tím důležitým indikátorem toho, jak pracuje čas, jsou takzvané globální pakty. Že jo?
myslím teď ten pakt o migraci, ano, a ale je škoda, trošku je škoda, že kvůli těm, abych tak řekl, anekdotám z Václavského náměstí, jsme na tyhle věci, máme málo času, ale když jenom za ten týden, co se tady děje ten virvál, se k tomu, že nepodepíšou ten pakt, vyslovili další 3 nebo 4 země, jmenovitě Slovensko, Izrael, Austrálie. Estonsko, předtím, Dánsko. Jo, to se dělo za tento týden, takže 4-5 zemí. Takže vlastně ten Brusel, že jo, což už vlastně není vůbec žádný Brusel, ale jsou to ti dva šašci, jak se jmenujou, ten Francouz a ta Němka, jo. Oni už jsou vlastně čím dál tím víc izolovaní. Makaron a makrela. Jo, oni už jsou tak izolovaní, že v zásadě, i kdyby Babiš nedělal nic, tak jenom za ten týden čas pracuje tady proto, aby se Andrej Babiš socialistům takhle elegantně a jednoduše pomstil. A já k tomu můžu zase jenom říct, že tady opravdu pánbu stojí na naší straně. Myslím na straně obyčejných občanů. Protože, co si budem povídat, Babiš není žádná výhra. SPD během té krize taky udělalo pár chyb a my víme, udělalo, ano. A nemáme tady prostě nějakou dobře sformovanou národní stranu, nebo jak to říct, typu maďarské nebo polské. Ale přesto čistým vývojem události zase máme z pekla štěstí. Asi nás má pán Burát. No. Víte, ono tomu nahrává další věc. Představte si, ona už, Angela Merkelová, prohrála, co se dalo teďka v těch volbách, že jo, Bavorsku a dál. A začíná se nad ní ta židle kancléřská kývat. Dokonce jsem slyšel politologické takové názory, že to má spočítané do konce roku. Ale a sama Angela Merkelová už veřejně přiznala, že původní záměr s migrací byla chyba, protože už v Německu sílí protesty a tlaky na to, aby se ani Německo nepřidalo k tomu kompaktnímu globálnímu paktu. Takže možná, že protože my nevidíme do těch zákulisí Andrej Babiš, ano, ten tam jezdí, že jo? Tak možná, že vůbec není vyloučeno, že hlavní osoba, která ho držela za krk, který Angela Merkelová, to jsme viděli hned po volbách, když chtěl původně na návrh prezidenta z SPD, ale Merkel se asi opozvala a vrátil se a okamžitě začal jednat se ČSSD znova, že už ta její pevná ruka okolo krku toho Andreje Babiše trošičku povolila. Nezdá se vám to? Jednoznačně, to jsem se snažil říct, že prostě pokud sociální, teda Hamáčkovci, předpokládají, že nějakým způsobem Babiše bude držet pod krkem Angela Merkelová, tak ta má v současné době problém se pravděpodobně udržet na stolici, natož držet nějakého Babiše. Ale když jste to naťukl, tak zase bych tak jako poodstoupil od toho našeho problému a upozornil na jinou věc. My teda vidíme, že Merkelová napáchala, komouši vždycky říká, že dělali chyby, že jo. Prostě Merkelová se dopustila série zločinů. Ano, zločinů. Teď to pomalu přiznává a v zásadě standardními demokratickými mechanismy doufejme bude odejita a nějakým způsobem se na ní si ju peklo pohltí, abych tak řekl. Ale současně, a to je ta tragédie současné doby, toho civilizačního konfliktu s islámem, s třetím světem, s globalisty a tak dál, současně ten nepořádek, který napáchala, důsledky těch zločinů tady s náma budou. Že? No, těm mrtvým a znásilněným už nikdo život a štěstí a pohodu nevrátí. Zůstanou tady pozůstalí a zůstane tady ten milion nebo kolik, 2 miliony prostě těch jaksi přišelců. A zkrátka standardní politické mechanismy, jak si je západní demokracie vytvořily a které tady byly od toho, aby potrestali politika, že šídí na daních, nebo prostě, že někomu přihrál nějaký kšeft, nebo tyhle ty věci, tak ty v téhleté situaci selhávají. Politik bude odejít, ale
průšvih tady zůstane. Zůstane, ano. A víte, koho je mi v této souvislosti opravdu nejvíce líto? A kdo je, a to říkám s plnou vážností, největší obětí té východoněmecké krávy? Ti migranti. Ti migranti. Protože samozřejmě jsou mezi nima zločinci, jsou mezi nima teroristi, jsou mezi nima náboženští fanatici, no ale jsou mezi nima taky nějací popletení mladí kluci někde z Afriky nebo z Pakistánu, kterým někdo řekl, ty vole, Německo bere, tam je to dobrý, tam jsou blondýny, tam nám dají prachy, pojďme, bude sranda, jo. A je docela a ještě nám pošlou rodinu jednou. A je docela možné, že těch je většina, já to nevím, nikdo to neví, jo. A samozřejmě ti opustili rodiny, ti opustili nějaký biznis nebo práci nebo kamarády nebo prostě nějaký život, jaký měli. Zažili si rok, dva dobrodružství, to je 5 let, ale zažili si samozřejmě i nějaká nepohodlí, příkoří, kulturní šoky, to všechno se jim stalo. Jo? V tomhle mají vítači pravdu, že ona to asi není úplná sranda být na nějaké ubytovně, jo? Jako přiznejme si to všechno. A tihle ti kluci, a to jsou pravděpodobně 100 000 kluků a občas nějaká holka, prostě teď jsou někde, kde je nikdo nechce. Byli podvedeni v podstatě tou Merkelovou. A až se ta karta obrátí a ona se obrátí, tak budou nějakým způsobem odvážení a nebude to nic pěkného. A teď si prostě podívejme se na to očima toho puberťáka ze Sudánu, když to tak řeknu. Pravděpodobně ztratil kontakt s rodinou, nejspíš mu holku, z jeho tehdejší holkou už je někdo jiný, bohatství, sláva, dům a tyhle věci se nekoná a budoucnost je krajně nejistá. Takže Merkelová neublížila jenom svým lidem, ona ublížila i těmto lidem. A opravdu i nelze přát nic jiného, než věčnost v pekle, protože to je prostě moc. Víte, pane docente, já to vidím trochu jinak. Já bych neřekl, že největší obětí jsou ti migranti. To je největší. Uvědomme si to takhle. Ona se tvářila, že je teda ochránkyně těch lidí z toho třetího světa na úkor jaksi lidí svých. Nepomohla nikomu. Nikomu. Ne. No? Možná pár teroristům a vyloženě vychcanům z řad těch migrantů, ale jak říkám, nikdo nevíme, jestli tam těch zločinců je mezi nimi 10% nebo 90%. Nevíme. Ale je prostě mezi nimi i nějaký ten popletený klučina, který ani neví, kde se odstl, jak si s ním, abych tak řekl, osud zahrál. Tak, a teď si vezměme. Oni sem jeli za tím lepším životem. Já jsem slyšel nějakého černocha z Afriky, který říkal, že je zklamaný, že mu nabízeli auto, ženskou, peníze, nemá nic. A tyhle ty lidi, když tam Merkelová nebude, trochu se to otočí a nikdo je nemá rád, tak tihle ti lidi samozřejmě nebudou chtít jít zpátky, protože se správně řekl, tam ztratili vazby. A tak co si řeknou při jejich mentalitě? Když nám to ty Evropani nedají, tak si to vememe sami. A co si řeknou Evropani při jejich mentalitě? Tady si někdo myslel, že národy, které ještě před 100 lety dokázaly ovládnout zeměkouli, které ještě před 60 lety si dovedli řezat hlavy tak, že a jít po krku tak, že prostě jsme si tady spálili půl kontinentu, že tyhle ty národy budou jen tak jako trpně čekat a viset a ležet. Bude to strašné. Bude. Právě. Každá oběť, ke které došlo a dojde, jde jednoznačně na vrub těmhletěm pseudohumanistům typu Merkelové. Junckera a vůbec evropské ekonomické. A právě dostáváme se k tomu, co jsem četl už kdysi a konec konců, co říká i Peter Hampel, že pokud se chce Evropa bránit, tak jedině za podmínek občanské války. Protože no. Bez toho to nepůjde. Každopádně já se obávám, že pokud by se v Evropské unii, abych se vám přiznal, pane docente, já nevěřím, že by se pádem Merkelový změnila rázem chování Evropské unie. Ona to bude prosazovat do nekonečna. Ona se dokonce možná stane tou nejvyšší šéfkou Evropské unie. Tohle bude, ta Evropská unie nemůže změnit své chování. Přesně tak. To je třeba si uvědomit, protože to, čemu se říká Evropská unie, prostě ta bruselská byrokracie, stojí a padá na uplácení svých lidí prostřednictvím všech těch projektů, grantů, auditů a já nevím, jak se to všechno jmenuje. Jo?
A ona tohle to bude dělat i za cenu naprostého zbídáčení, já bych tak řekl, nezapojených mas. Ano. To je, to vyplývá z logiky té věci. Přesně a, tak. Prostě otázkou je, kdy se ty masy Evropanů a poevropštěných cizinců, protože ti existují taky, nezapomeňme, jo? Otázka je, kdy se ty, řekněme, evropsky myslíci masy vzpamatujou, to my samozřejmě nevíme. Já si třeba nemyslím, že se podaří udržet Evropu v současných, nebo řekněme, tak jak ji známe, budou územní ztráty, budeme muset se zříct části území ve prospěch nějakých prostě tady nových států, podobně jako v Jugoslávii. Hmm. Ale prostě pěkné to nebude. Nebude. A jde to na vrub těchto idiotů. Přesně tak. Jde to na vrub těchto těch idiotů, kteří, když nás tam lákali, tak se chovali přesně podle toho starého českého přísloví, když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají. Protože když jsme slyšeli tehdy v roce 2003 před tím referendem a vstupem 2004 do Evropské unie, tak já jsem si říkal, no sakra, ta Evropská, já jsem byl teda proti tomu hned od začátku. Ano. Já jsem hlasoval proti Evropské unii, protože jsem věděl, že to nebude nic jiného, než daleko horší, a to jsem ani netušil, jak horší. Než byla kdysi, jak rychle. A jak rychle, jako RVHP, že jo. Ale jak, panečku, no to bude ráj na zemi, my se tady budeme lítat pečený holuby do huby. Já jsem říkal, lidi, nevěřte tomu, ale takhle, že to dopadne, že oni budou chtít zničit bílou rasu v Evropě, protože nic jiného to, pane docente, není. Jo. A já mám obavy, že tohle téma už nestihneme nakousnout, možná v druhé půlce. Začneme s tím druhou půlkou. Protože je to tak. A před pár minutama, než jsme začali, se mi dostalo video z roku 2008. Ano. To znamená v době ještě než vzniklo IVČRN, ale už jsme byli v Evropské unii, kde tehdejší francouzský prezident Sarkozy vykládá na nějaké konferenci, že úkolem 21. století bude reintegrovat, a že když s tím nebudou Evropané souhlasit, tak k tomu budou muset být přinuceni. To fakt jsem slyšel na videu z roku 2008. A teď já na to koukal. A posluchači znají moje názory a ví, že já jsem ten poslední, ale opravdu poslední v téhle republice, kdo by měl něco proti vztahům na etniky, národy. Zkrátka, když se někdo zamiluje do krasavice z Karibiku, tak ať jsou spolu, ať jsou šťastní. To tady vážně říkám. Ale Tyhle věci se mohou dít a dějí a asi i trošku mají dít, ale spontánně, takovým nějakým normálním procesem. Potkali se dva prostě někde na diskotéce. Jo, víte, jak to myslím? Ano. Je to ano. Naprosto v pořádku. A takhle vznikli přece krásní lidé, kterým říkáme třeba Kubánci, že jo? A nebo byli to Kremlové. Byli Brazilci. Ano. Byli to jevy postupné, staletí trvající. A teď jsem viděl toho Sarkozyho, toho ušatého kreténa s prominutím, jak káže tyhle ty skoro, řekl bych, pornoperverzní představy o tom, že vlády budou lidi nutit k něčemu takovému, jo. A říkal jsem si, chlape, seš degenerát, ty to o sobě v hloubi duše víš, jo, to je to neštěstí těchto lidí, on se stane prezidentem, ale pořád ví, že je degenerát. Hmm. Ale pro boha, proč to žvaníš veřejně? Proč tady vykládáš o tom, že státy mají lidem říkat, s kým mají a s kým nemají mít děti? Vždyť to je šílenství, kterého se snad nedopouštěl ani Stalin a Pol Pot. Jo? Hmm. Možná si to mysleli, jo? Ale prostě měli nějaké hranice. I tihle šílenci měli nějaké hranice. A my máme mnohem větší šílence. Šílence je naprosto bez hranic ve vedení evropských institucí. No pardon, pane redaktore, a pardon, milí posluchači, tohle prostě ne. No. Bohužel jsme to tehdy neviděli, nebo i viděli, ale nechtěli jsme tomu věřit. Člověk si říkal, to nemohou myslet vážně, nebo spíš tak degenerovaní být nemohou. No, mysleli to vážně a tak degenerovaní byli. Jsou. Je to tak. No. Pane docente, dáme si 4 hodinku, přestávku na nějaký nápoj, nebo já si půjdu dát cigáro. Přesně a tak, jdem na to. Jdem na to. Takže a po přestávce se budu těšit na slyšenou, ano. To zpíval Karel Kryl a já volám pana docenta Martina Konvičku. Slyšíme se? Slyšíme, doufám. Slyšíme se velmi dobře. Ještě jednou dobrý večer.
Než vážení posluchači vám dáme prostor na telefonu 713 720 756, tak docent Kondrička načal jedno další téma. Pojďme o tom ještě krátce pohovořit, co jste říkal před přestávkou, pane docente. Já jsem před přestávkou říkal, že, nebo snažil se naznačit, že do vrcholných pozic, řekněme, západoevropské civilizace se dostali naprosto pošáhaní lidi. A někteří z nich si jedou takové podivné sociální inženýrství, nebo jak to nazvat, ve kterém opravdu jde o záměrnou likvidaci jejich národů skrze Sarkozyho slovy racial interbreeding, mezirasové míšení. A podívejte, já jsem taky jsem říkal, že v principu proti tomu, že si frajer najde gazelu ze Sudánu nebo frajerka v borce někde z Karibiku nebo odkudkoliv jinak, nelze nic mít. Nelze nic mít. Láska prostě hory, kontinenty a oceány přenáší a je to vlastně naprosto v pořádku. Ale takovou věc prostě nejde dekretovat a nejde ji nějak vládně řídit a má se dít prostě tak nějak jako v klidu. Jo? Jako prostě na bázi vazeb skutečně osobních a přátelských a já nevím jakých. A já už jako dlouhodobě samozřejmě říkám, že toho zneužívá islám, který navíc má tu šílenou vlastnost, že to interbreeding dovoluje jen svým samcům, že jo, to víme, protože a nebudu to opakovat, to je známá věc, ale a že to ten islám záměrně zneužívá, jo, protože oni nejsou hloupí a prostě když vidí tuhletu ulítlost Evropanů, tak co by ji nezneužili, ale je tady ještě jedna věc. Je to znepokojivé a asi to, je to poprvé, co o tom, kdy budu mluvit. Já sleduju, že tohohle, řekněme, fetiše přibývá. A teď mluvím o dark webu, o opravdu hodně hambatých diskusních fórech a těchto těch věcech, kde před takovými 5 lety jste našel mnoho skupin a diskusí, ve kterých miluju černochy, miluju černošky, miluju bílé kluky, miluju černé kluky, to tady vždycky bylo a nemusíme si nalhávat, že ne. Ale čím dál tím více, a to by stalo opravdu za nějaký soustředěný výzkum a ne za nějaké takové náhodné koukání, se objevujou takové prostě, taková témata jako bílí muži zotročení islámskými pány. Jo? Ano, ano. A opravdu to jede, jo. Byli eunuchové pro muslimy, jo. A je třeba si uvědomit jednu věc, já se do toho nechci teď moc zapředávat, protože to jsou jako první poznatky. Ale je třeba si uvědomit jednu věc. To nejsou fantazie těch cizokrajných kluků. Nebo možná to jsou jejich fantazie, ale oni nevysedávají u počítače a nevytvářejí obsahy těch skupin a nedělají tyhle ty věci, jo. Ti prostě, když tak někoho znásilní, co si budeme povídat, prostě mají jiné starosti. Jo? Ale to jsou fantazie neukojených bílých samců. Možná i samic. Ano. Ale kdo jiný má čas prostě sedět u počítače a vytvářet nějaké prostě povídky a grafiky a kýho čerta všechno. Jo? Prostě když jste ten migrant, tak na to nemáte ani, abych tak řekl, know-how, jako znalosti, ani, abych tak řekl, čas, že jo. A který typ bílého samce tenhle ten čas má? No tak asi těžce pracující táta od rodiny, který prostě někde bouchá na stavbě a pak se stará o děti, že jo. To je na bílé dny. Ale čekal bych, že tohle to budou prostě intoši všeho druhu, tohle budou státní úředníci všeho druhu, tohle budou bohužel studenti všeho druhu, kteří prostě mají ten čas a to soukromí se takovýma věcma zabývat. A je to cosi znepokojivého, protože já mám dojem, že to jede téměř jako nějaká tlaková vlna, prostě toho přibývá, těchto materiálů. Viditelně toho přibývá a já jako uvažuji, že bych si sehnal nějakého diplomanta nebo diplomantku z oboru antropologie nebo primatologie, věda o našich nejbližších příbuzných, který by se tím nějak kvantitativně zabýval, protože to je tabu, které ale
předznamenává společenský vývoj. To je známá věc, to by se mnou asi souhlasili i moji nepřátelé z oboru humanitních věd, že tyhle ty, řekněme, temné žánry, pokles, brakové věci předznamenávají potom tu velkou kulturu, to je známo už dlouho, jo. A tohle co se děje. A to znamená, máme tady nějakou vrstvu naprosto požehnaných, pravděpodobně mladých lidí, kteří si v tom civilizačním zmaru nacházejí, kteří si to prostě erotizují, kterým se to líbí, nebo si na tom nacházejí něco hezkého, a těm lidem je třeba spíš pomoct, než proti ním nějak otevřeně bojovat, protože oni si neuvědomují, že tohleto není sranda. V tom smyslu, že takhle, kdyby fantazírovali o tom, že tady přistanou mimozemšťané a budou tady dělat nějaký alotria, jo, nebo mutanti, nebo kýho čerta, tak je to pořád ještě prostě na úrovni nějakých neškodných fantazí, ať si každý fantazíruje, o čem chce. Ale tady ten reálný nepřítel opravdu je. Jo? A to už pak není taková úplná legrace. Je to prostě na úrovni, jako kdyby se za ten příměr úplně stydím, ale jiný mi nenapadá, jako kdyby Židi ve 30. letech si erotizovali, že jednou půjdou do plynu. Ne. Jestli mi rozumíte. Ano. Jo? Ano. Je to strašlivé mrazí z toho. A je to samozřejmě projev strašné sebenenávisti, strašné bolesti, kterou tihle lidi v sobě musí mít a kterou si nějakým způsobem promítají do tady tohohle, co se děje. A ona by to, kdyby to prostě byli nějací osamělí nešťastní usmrkánci, tak nad tím můžeme mávnout rukou. Ale vždyť já to viděl u francouzského prezidenta. Teď myslím toho bývalého, toho Sarkozyho, ale vůbec bych se nedivil, kdybychom to viděli i u toho současného. Tak my jsme to viděli, jak jsem měl těm dvou černým chlapcům, že? No. Ale víte, co je nejhorší, pane docente? Podle Petra Hampla je nejvíc znepokojivé, že konvertuje k islámu v českých zemích daleko víc děvčat než chlapů. To není znepokojivé. To je pochopitelné. Tím jsem se zabýval už vlastně dávno. Čísla pochopitelně nemáme, ale ten islám těm děvčatům jakoby něco nabízí. Jo? On jim to nabízí falešně. On jim lže. Ano. Milé dívky, on vám lže. Ale to nic nemění na tom, že ta nabídka jakýmsi způsobem je vnitřně konzistentní a viděno zvenku, když jim uvěříte, tak dává smysl. Už jsme o tom mluvili mockrát, takže znovu. Slibuje jim rodinu, slibuje jim, že se o ně postará, slibuje jim hodně dětí, slibuje jim zázemí, slibuje jim možnost uniknout z toho světa, který nemají z nějakého důvodu rády. Jo, tohle to všechno. Slibuje jim, že se nebudou muset stydět za nedokonalosti svého jaksi těla, jo, závoj, zahalení a tyhle věci. On jim to prostě všechno slibuje a je to vnitřně konzistentní a je to dobře promyšlené, to slibování. Jo? Takže ono to nepochopitelné není a možná to tak bylo skoro vždycky. Je třeba si vysvětlit, proč jim lže a tak dále, ale to by bylo na hrozně dlouhé povídání. Prostě překvapivé to není. Je tady prostě určitý počet, nějaké procento nebo nějaká prostě proporce žen, které jsou v tom našem světě nešťastné. A které hledají nějaké řešení. Já mám na to takové přirovnání. Představme si, pane redaktore, že by to nebyl teda ten islám, který něco slibuje děvčatům, ale že by někde existoval kontinent, řekněme, kde by každý příchodší, kdyby se podřídil nějakým pravidlům, dostal lehátko na pláži, kde ho budou obskakovat blondýnky v bikinách, budou mu nosit prostě daiquiri, bude tam jídlo, pití, žádná práce a stačí, když třeba se zřeknete své rodiny, já nevím, uděláte nějakou malou prasárničku, můžete na ten kontinent odjet a bude tam u vás postaráno a budete si tam žít jako Ali Paša. Mm-hmm. Jo? Takový kontinent není. Ale tohle je ta nabídka, kterou dostávají ty dívky. Přesně tak. A tohle to je nabídka, kterou dostávají ty migranti taky. A to dostávají ti migranti. Přesně tak. A teď já nevím, co všechno jste s Petrem probrali a Hamplem a neprobrali, ale on si zároveň všiml
jedné velmi zajímavé věci. Já si toho všiml teda taky, že ta islámská expanze udělala jednu chybu, že vytáhla rasovou kartu. To jsem teď citoval Petrova slova. V tom smyslu, že nějakým způsobem stotožnila to islámování prostě se snědší barvou pleti nebo až černou barvou pleti a těmahle věcma. A tím, jak si a priori vyřadila ze hry to, čeho jsem se já léta bál. Já jsem se bál konverzí evropských kluků, pro které by přece mohlo být lákavé, že máš doma ženskou, která tě poslouchá, můžeš umlátit, no. Tyhle prostě věci, můžeš být tři třeba, no, a tak. A islámští ideologové, ti arabští, ti perští, prostě ti, co mluví, co dělají ty videa, tak ti vždycky říkali, islám je nerasistický, jo? A tohle byla vlastně jakoby napřážená dlaň k těmhletěm, řekněme, deklasovaným evropským klukům. Přidej se k nám, vždyť mi to bude dobrý, jo? Ale naštěstí tohleto islámu pohnojili evropští multikulturalisté, kteří nějakým způsobem do toho tu rasu, nebo konkrétně tu nenávist k bílé rase začali motat. A já samozřejmě nevím, jak to, kdo jsou ti, řekněme, arabští chytří chlapi, oni tam taky nějaký mají, ale myslím si, že z tady tohohle vytažení rasové karty musí být ti chytří imámové v podstatě nešťastní a za to těm našim uřvaným, jaksi protibílým rasistům nepoděkují. Protože tím jim to zkazili. Zase naštěstí. Zase máme zkazili. Naštěstí. Tak teď se dostáváme k vám, vážení posluchači. Poslal mi tady poznámku náš spolupracovník Lubomír Ajmut. Jen poznámka k panu Zimovi. V 17 letech nemohl být členem strany, mohl být jen kandidát. Kandidátka doba trvala 2 roky a teprve potom se mohl stát členem strany. A věk byl 18 let v přístupu, ale to je v podstatě jedno, to je jenom taková technická poznámka. Tak a teďka tady už jsme na dotazy. Zdravím vás oba a přidám něco k té Slonkové. Věřím, že stoupí do galerie geniálních zločinců. Natočit a zveřejnit trestný čin získání vstupního kódu je vizitka vysoké inteligence. Každý vyšetřovatel a soudce musí nad tím zajásat, píše Milan z Ostravy. Tak co na to říkáte, pane docente? Já na to říkám citrón. Prostě tam citrón, není, ano. Už jsme si to řekli všechno. Tak a teď nám píše Jiří. Situace Praha autobus. Dva černoši, pár centimetrů vedle mě. Smartfony, luxus oblečení a mrsné pohledy po našich holkách. Rozesmátí, hlasití, páni na dovolené, píše Jiří. Tak co k tomu říct? No tak zase, abychom to nepřeháněli. Třeba to jsou fakt nějací Britové nebo Američani na dovolené. To nemůžeme vyloučit, jo. A tady jsou v zásadě, tady se nám stýkají dva problémy. Jeden s tím islámem a jeden opravdu, jako řekněme, rasový, jo. A přičemž ten rasový by byl řešitelný, by byl domluvitelný, by byl nějakým způsobem ukočírovatelný, nebyl dvou věcí a to je jaksi naše sebenenávist. A to, že ta naše sebenenávist jim nahrává. Ale mě víc zaujaly ty smartfony, že jo. Protože další aféra, která tak nějak zaniká u nás, ale která, protože máme jaksi jiné starosti, ale která hýbe v současné době Evropou, je ta aféra s kreditními kartami a telefony, ano, které všichni ti migranti v tom roce 2015 měli, jo, a nebo mnozí z nich, a prostě opravdu ty kolony lidí nevypadaly jako frajeři, kteří jsou týdny na cestách a unavení, zarostlí, neoholení, špinaví. Já vždycky říkám, zkuste si to. Kdokoliv se může sebrat a zajet si stopem z Česka do Řecka nebo z Řecka do Česka. Já tu cestu absolvoval jako študák právě po zemi bez vlastního auta možná 20krát. Jo? Takže vím, jak to je a vím, že při takové cestě, jak si člověk, nebo vnější stránka člověka mírně strádá. Nakonec nemusíte jet na Balkán, stačí si zajet, co já vím, z Prahy do Beskyd a zpět. A, jo, jako, jasný, jasný, jasný. Není čas na hygienu, to je jasný. No, a tak dál, že jo. Máme tady telefon. Tady máme vymydlené frajery, všichni se stejnými mobily. Zkrátím to, zkrátka prasklo, že
úplně normálně dostávali jakési nabité kreditní karty a telefony přes OSN a že do toho investoval, on to přímo tak řekl, George Soros. Soros, ano. A on používal slovo investoval a vůbec se na to nestyděl. Ne teď, to není nová zpráva. To je zpráva z roku 14-15, když to normálně vykládal na nějakých těch srazech těch ekonomů, že to je prostě dobrá investice. Já jsem se nad tím zamyslel, no jistě, že je. Protože pokud měl ty karty nějak pozichrované, že jakmile jim na to začnou chodit sociální dávky, tak mu z toho budou vracet úrok, tak prostě na tom nemohl prodělat. Ano, jo? Ano. Jo, to je, nejspíš je to opravdu tahle ta křivá kupčícká prasárna. Prostě dám vám prachy, vy se tam dostanete a německá vláda, to znamená evropský daňový poplatník, vám zase bude na tu kartu něco sypat a já si z toho budu něco strhávat, nebo banka, nebo nějak takhle. Ano, prostě budete dostávat zpátky, ano, to se říkalo. Ano, ano. A takže takhle my tu žijem, no, takhle my tu žijem. Mnohé se vysvětlilo, mnohé najednou dává smysl, je trošku hamba, řekněme, nás patriotů, že jsme tohle nevyklíčovali už tehdy, protože ty zprávy byly normálně veřejně k mání, ale hold byly jiné starosti, byli jsme všichni trošku v šoku z toho, co se dělo, události se řinuly hrozně rychle, ale opravdová hamba to je pro tajné služby evropských zemí. Přesně tak. Jo. Co dělala naše BISKA, nebo kdo má tohle v kompetenci, co dělali tajné služby, já nevím, řecké, maďarské a podobně, tak my to víme, co dělali. Že jo? A hlavně je tady vidět ta zásadní věc, že jakmile jsme získali prvních pár zemí, Maďarsko, Itálii, Rakousko, jaksi na naši stranu, tak najednou se na naši stranu postavila zvolna a váhavě staví celé ty státní aparáty, policie, soudy, tajné služby. Najednou to vypadá úplně jinak. No já se teď přiznám, že v těch letech 14-15 jsem snil o tom, že by tou první zemí nebo jednou z prvních zemí bylo Česko. Hold není, ale ne všechny sny se nám splní a život prostě chodí různě. Zaplať pámbu za ty Maďary, zaplať pámbu za ty Italy, Rakušany a spol. Protože teď, když už máme ty státní aparáty a tu moc několika skutečných států, tak se najednou vidí, že ti prostě šílení globalisti nemají šanci. Zkrátka, už máme se o koho opřít. Tak teď je mu ten telefon, slyšíme se, dobrý večer. Ano, dobrý večer. Povídejte, můžete už. Jo, tady Jitka. Moc vás zdravím, pane Kapál. Dneska teda máte nějakou dobrou náladu, jste takové, že se i smějete, což se mi líbí. Moc zdravím pana Konvičku. Dobrý večer. Dobrý večer. No, pane Konvička, já bych jako vám chtěla dát otázku, která se vůbec netýká politiky, ale která se týká lidského zdraví, jo? Mhm. A to je, jestli, nebo co si myslíte o legalizaci, ale jenom konopí. Jestli by se skutečně lidi nemocní, těžce jako jsem já, mohli pěstovat legálně, abyste nemuseli bát, že za to zavřou, proto, aby se mohli léčit. Rozumím tak, vám, rozumím vám. A jednu promiňte, že skáču do řeči. Rozplyny. Opovím vám jednoznačně. Jsem příznivcem legalizace konopí. Tak to se mi ulevilo, protože víte, co já si myslím, paní, že... Paní Jitko, já vám děkuju, je to vás tady hrozně moc. Na otázku jste dostala odpověď, nezlobte se. A paní Jitko, když tak se se mnou spojte, můžeme o tom pokecat... Není tak těžké sehnat moje číslo nebo e-mail nebo tak a rád si o tom popovídám. Okay? Nemám na vás číslo, nemám na vás mail, ale stačí mi to. Bohatě mi to stačí a to jste mi udělala radost. Tak jo. Děkuju. Díky. Naschledanou. Tak já k tomu mám trochu jiný názor a řeknu proč. Protože takhle se uvažovalo o tom, že v některých zemích se povoluje třeba 0,5 promile alkoholu, ale já se obávám, že jakmile by se tady dovolila pěstovat, jak navrhují Piráti, 5 rostlin pro osobu, takže by se z toho zvrhnul bohapustý kšeft.
ale to je věc názoru. Tak... No, je to fakt trošku složitější problematika a můžeme o tom pokecat někdy speciálně. Přesně toto. Tak, můžeme udělat to pořád. Teď je můj další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, už to vypínám. Zdravím, Franto. Tady Franta Kabrna. Já vás taky oba zdravím, pana Konvičku i vás. Pane Konvičku, vás rád poslouchám, protože jste chytrý, máte přehled a mluvíte tak nějak lidově. Já mám dotaz. Jaký je váš názor na to, že vlastně celá tato aféra s Babišem může být jenom jakýsi zastírací manévr, aby se lidi přestali zajímat o takové věci jako globální kompakt pro migraci, Istanbulská úmluva a teďko hlavně Temelín a Westinghouse? No, samozřejmě takto. To jsou pochopitelně ty důležité věci, proto jsem taky na závěr té první hodiny k tomu trošku obrátil řeč, ale je to zase spackané ze strany toho Demblocku, protože pokud chtěli něco zakrýt, tak na to naopak upozornili. Jo? Řeknu to asi takhle. Na mé facebookové stránce, takové, kde prostě píkej jednovatosti, stoupla ten týden návštěvnost na trojnásobek. A tam samozřejmě, a nemyslím si, že bych byl tak důležitý, určitě se to stalo i různým soukupovým televizím a parlamentním listům a prostě k jeho čerta celému tady tomu směru. To znamená, pokud chtěli dobroseři něco zakryt, tak to naopak svou tupostí odkryli. Takhle to vidím. Já jenom dodám, že se na ty globální pakty ani na Istanbulskou úmluvu nezapomnělo. My o tom tady máme pořady neustále, ale to není tak důležité. Důležité je, že to je na pořadu jednání sněmovny. Jenom se to odložilo právě tou páteční hlasování o nedůvěře, ale jinak to tam na pořadu bude. Jak ta energetika, tak globální pakty, Istanbulská úmluva. Je to tam. Já jsem dneska čet ohledně toho Temelína Westinghouse, že už tam zkouší nějaký ty tyče, které se dřív kroutily, tak zkouší, jestli se teď nebudou kroutit. Takže kdo ví, jak to vypadá s Temelínem. Ono se teď nejednalo ani o dostavu Temelín, protože není vypsaný tender. Ten tender, který vypsali, jak kvůli němu padnul Nečas, tak ten se zrušil a nevypsal se. V současné době se jedná hlavně o přestavbu Dukovan. Ano. Tak jo, pane Franto, děkuji moc. Dobře, já taky děkuji, naschledanou. Tak tady vemu další SMSku, abych byl spravedlivý. Zdravím vás ve Svobodném rádiu i našeho Budějčáka, docenta Konvičku. Otázka. Neprospělo by naší vládnoucí garnituře naložit jí a odvést na lodi Aquarius někam do Afriky a nechat je tam na poušti, aby se probudili a po vzoru politiku ze sousedních států při podezření z nějakého přestupku odstoupili, očistili se a pak se vrátili na místo, ze kterého odešli? Zdá se mi, že si z nás dolních 10 milionů již 28 let dělají legraci. Nebude docent Konvička kandidovat na post prezidenta? Děkuji za odpověď. Pepa z Českých Budějovic. Zdravím, Pepo. Takhle, odjet na několik týdnů či měsíců někam prostě samozřejmě každé vládní garnituře, a nejen vládní garnituře, ale každému. Ale vy jste se dotkl jako jiné zásadní věci, že v té naší zemi se ta politika opravdu takovým nějakým podivným způsobem. Ono to je... Možná je to naše česká vlastnost. Jo? Ono to pomohlo nám to přežít tisíc let v sousedství Německa na horkém místě Evropy, že jsme to prostě tak nějak vošvejkovávali, že ti naši králové a knížata a vlastenci tak nějak to vařili. Ale je fakt, že v současné době, když člověk vidí vysoce principiální postoj Polska, Maďarska, Itálie, Rakouska dokonce, tak je ta naše jako z románu Jaroslava Haška, tak je občas trošku, jo, jako všichni určitě oba máme rádi tenhle ten humor, ale připadá mi občas trošku nemístný. To je moje odpověď. Tak, další dotaz. Zdravím vás, pánové, skvělé vysílání. Slyšeli jste o tom, že se plánoval puč v německé armádě? Údajně chtěli pozabíjet nějaké politiky a doufali v podporu obyvatel.
Zajímavé je, že německý investigativec v exilu o tom mluvil skoro před rokem. Moc zdravím, Petr z Prahy. Slyšel jsem o tom. Smrdí mi to. Protože samozřejmě něco takového může být taky záminkou k nějakým čistkám a podobným věcem. Německo s tím nakonec má zkušenosti, že jo. Já když jsem to viděl, tu zprávu, tak lidi to komentovali akce Valkýra, jestli to není prostě něco, jako byl von Stauffenbergu v neúspěšném puč proti Hitlerovi, ale mě napadl požár Říšského sněmu, zkrátka. To znamená záminka k nějaké čistce těch důstojníků, protože opravdu německému vysokému establishmentu už nevěřím ani popel. A všimněte si, žvanili o přípravách puče, ale neslyšeli jsme, že by někoho zatkli, že by někdo mluvil na kameru. Jo? Prostě všechno to byla taková prostě podivnost upatlaná. A takže tak či onak. Slyšeli, nemíním to komentovat, ale opravdu to spíše smrdí než něco jiného. Já jenom dodám, že psali o tom, že vyšetřují několik důstojníků německé armády právě proto, že chystali něco, ale už jsem se nikde nedočetl, že ty důstojníci byli zatčeni, že byli postaveni před soud, zkrátka ticho po pěšině, a navíc se v současné době na jednom z takových prapodivních našich serverů objevila podpora pro revoluci v Německu, že chystají pozabíjet nějaké tyhle ty. Ale říkám, je to prapodivný, já mu nevěřím, tomuto webu, nebudu ho ani hodně to mluvat. Vypadá opravdu jako nějaká provokace. Přesně tak. Slyšeli jsme, že už podobný jakoby pseudopuč byl asi před rokem ve Francii. Ano. A taky jsme pak neviděli ty důstojníky před soudem něco, nebo něco podobného. Přesně tak. Takže kdo ví, co v tom je. Ono taky to může být jenom to, že ty důstojníci nesouhlasí s tím, co se děje, jo, a potřebují se jich zbavit, tak si vymyslí tohleto. Já tomu, pane docente, taky nevěřím, abych se přiznal. No, tak. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Marie, zdravím vás oba a posluchače též. Méně drastické téma a pro nás kardinálně důležité, vrátím se k tomu a k otázce ohledně teď toho hlasování na pátek. V sobě uživím několik dní jako naději, že by se mohla vyslovit ta nedůvěra. Chci se zeptat, pane Konvičko, jak to vidíte, že by se tam mohli trhnout třeba poslanci, buď někdo z komunistů, ale spíše bych sázela na poslance ANO, protože tam už byli, kteří byli ochotní spolupracovat s Tomiem Okamurou. A myslím si, že toho všeho mají dost a možná, že i Babiš, pan premiér, by byl asi možná rád, když už je naštvaný na sociální demokracii, kdyby tam se těch 9 poslanců dalo nějak dohromady a prostě se tomu udělala přítrž. Takže zeptám se, jak toto vidíte, že by tato možnost byla. Děkuju a budu poslouchat. Já nevím, co by tím kdokoliv získal. Puste si počítač a já vypnu telefon, ano, protože... Dobře, rozumíte mi, ano, jak se ptám, rozumíme, slyšeli jsme to dobře. Já jsem tomu rozuměl taky, nevím, co by tím kdokoliv získal, protože dobrý, tak se vysloví nedůvěra, tak bude Babiš jmenován premiérem dočasným do předčasných voleb, že jo? Které by pravděpodobně proběhly v květnu současně s evropskými volbami a pravděpodobně by v nich Babiš vyhrál. Teda s vysokou pravděpodobností. Otázka je, jak by dopadla SPD. Otázka je, jak by se prostě ty karty znovu rozmíchaly. Fakt nevím, co by to komukoliv mělo přinést. Já to považuji za bouřivé sklenici vody, protože tomu debilizačnímu bloku muselo být naprosto jasné, že si socani nevypustí korýtko, ty kapři socialističtí, proto taky oni dneska ohlásili, že odejdou v podstatě ze sálu, čímž de facto podpoří vládu, ale nebudou hlasovat. Takže já tomu nevěřím, já spíš věřím jiné věci, a to, jak jsme se o tom hovořili, že nemusí být moc dlouho v platnosti koaliční smlouva mezi ANO a sociální demokracií, ale že by padla vláda, nikdy jsem tomu nevěřil, pane docente. Tak co tam máme dál? Tak mám tady dál telefon, mám ještě jeden, tedy zdravím, Pepo. Dobrý večer,
vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia, zdravím váženého hosta pana Konvičku, docenta. A já se chci zeptat na váš názor, pane docente. Já to vidím tak, že ve Francii je teď obrovská stávka kvůli pohonným hmotám. A v Řecku už pomalu vznikají občanské války. Tak bych se chtěl zeptat na váš názor, jak to vnímáte vy. Děkuji, Pepa ze sebe. Jak to vnímám? Takto, Francouzi jsou zajímavý národ. Oni velice rádi bouří a burcují kvůli, abych tak řekl, svému pohodlí, to znamená sociálním věcem, mzdám, pracovní době a tak dál. No a nějakým způsobem mi ještě ani nenapadlo bouřit kvůli svému jaksi postupnému evolučnímu zániku, když to tak řeknu. Ale to je fakt jejich problém. Nebudeme tady zachraňovat Francii. Ale obecně, zmínil jste i Řecko, obecně Evropská unie... Tak a teď nám to vypadlo. Zopakuju. Evropě špatně, z důvodu, které, to by bylo na dlouhé lokte, ale zkrátka takový hybrid nějaký tržní ekonomiky, netržní ekonomiky, centrálně řízeného, cosi přebyrokratizovaného, to je nejdůležitější, prostě ekonomicky dlouhodobě fungovat nemůže. A já na to mám takový bonmot, který nikdo mi ho ještě nepochválil, ale říkám to rád, že Bruselu se podaří poprvé v dějinách vytvořit nedostatkovou socialistickou ekonomiku bez velké války anebo nějaké jiné krize v podstatě ze základu naprostého blahobytu. A to se, pane kolego, ještě nikdy nikomu nepodařilo. Je třeba si uvědomit, že takové ty hladomory v Rusku a bídy v Německu a bídy v Číně byly vždycky po nějaké katastrofě, po nějaké strašné válce, jo, nejčastěji po nějaké velké válce. Ale Evropská unie to dokáže v míru a z blahobytu. A že to dokazuje, přece vidíme kolem sebe dnes a denně. Jsou to první příznaky, jo, ale zdražování základních potravin, nedostatek bytů, průšvihy s automobilovým průmyslem, výpadky energetických dodávek, že jo. To všechno se děje a toho bude přibývat a ten ekonomický kolaps bude teda pomalý, jo, nebude to ze dne na den, ale ten ekonomický kolaps, který je nutný, bude, který je nevyhnutelný při tom, co Evropská unie dělá, bude samozřejmě tu situaci zhoršovat a půjde ruku v ruce s tím, řekněme, demografickým kolapsem. Tak. Včera pan profesor Staněk citoval významného amerického ekonoma Friedmana, známé to jméno, ano, který tvrdil, nebo tvrdí pan profesor Friedman, interpretoval to pan profesor Staněk, že nás čeká každopádně nevyhnutelná finanční světová krize, přinejmenším 30krát horší, než byla v roce 2008. A je to způsobeno přesně tím, co jste říkal, že se tady snaží ty establishmenty, ty státní a to skoro po celém, řekneme, západní nebo severní polokouli, tak se snaží o co největší rozevírání, ekonomické rozevírání nůžek. Střední vrstva v podstatě mizí, ta spodní vrstva se stává chudinou, ano, a ano, malá vrstva, velmi úzká vrstva, bohatne. A ano, to zásadně musí vést k tomu, že přijde velká ekonomická krize, protože ta bublina praskne. Takže... Dovolíte mi malou osobní doušku? Ano, dovolíme. Teď se trošku svleču do náha. Jeden z důvodů, proč jsem vlastně začal s tady tímhletím aktivismem a burcováním někdy koncem minulé dekády, byl dán tím, že já jsem naprosto klasický městský intelektuál z vysoce specializovaný, kde mého typu budou mít velké problémy, když ten průšvih nastane. Protože prostě neumím obdělat pole a rozumíme si asi dobře. A je nás samozřejmě mnoho, jsme produkty té západní civilizace, to je normální a já jsem se snažil varovat a křičet, že je třeba šlápnout na brzdu, mimo jiné, protože prostě vidím osud nejen sebe, ale i prostě spousty svých kolegů, kamarádů, přátel, lidí z oboru, lidí z toho, řekněme, akademicko-vědeckého světa, kteří v tady té situaci strašlivým způsobem padnou na hubu. Takže bohužel to vím, byl jsem
vyslyšen, ale ne těmi, ke kterým jsem především se snažil mluvit, to znamená těmi svými, řekněme, tou svou skupinou sociální. A hold, co už nadělám? No, chce to být připraven na nejhorší, být co nejvíce samostatný, mít co největší a nejpevnější okruh přátel a kamarádů, pevnou rodinu a pak to prostě přežijem a vyhrajem, ale jednoduché to nebude. Jenom já, když jsem se s panem profesorem soukromně bavil, tak já to na něj prásknu, protože to nebylo nic neveřejného. Já jsem se ho ptal, říkám před vysíláním soukromně, kdy jsme se bavili o té nevyhnutelné krizi, a on mi řekl, že ve velkých městech by došlo k naprostému chaosu násilnostem za potraviny a tohleto po 10 dnech kolapsu. Když by třeba nebyly vypláceny peníze. To nebude to nic pěkného. Prostě. Nebude. Další otázka. Úcta a velesklon oběma. Pánové, proč pan prezident pořád burácí o žoldácích, jak je potřebujeme, jak budeme navyšovat počty a proč z nich dělá hrdiny? To přece není hloupý člověk. Proč to neustále podporuje? Ptá se krveprísedník Honza z Kralup a děkuje za odpověď. Myslím, že to je politika. Myslím. V tom smyslu, že na rozdíl od nás nemůže jakoby nadávat na úplně všechno. Ale prostě bylo by záhodno se zeptat jeho, protože to je jenom můj názor a opravdu nevím. Tak. Já mám na to vysvětlení trošičku, že jsem se o tom bavil i s lidmi, kteří si s panem prezidentem tykají a bavili se o tom s ním. Já teda ne, tak blíž se ho neznám. Dobře. Ale jedná se o to, že my musíme prezentovat naši vojenskou sílu, protože se teďka tady rozhořel v podstatě diplomatický boj Evropská unie versus Spojené státy, Euroatlantický a Euroazijský svaz. Ano, ano, ano. To jsou strašně důležité věci. Je to taky jedno z možných vysvětlení a je na čase možná pootevřít jinou kapitolu a ta se jmenuje geopolitika. Ano, geopolitika. Ta stará Evropská unie, ten tandem Francie-Německo, má prostě objektivně úplně jiné zájmy než ta východní Evropa. A my, abychom je nějakým způsobem vyvážovali a zároveň nepadli do područí Ruska, tak nám nezbývá, než se kamarádit, tak to vidím, spíše se Spojenými státy, než s těmi bruselsko-pařížskými šílenci. Protože ta Brusel a Paříž geopolitickým je úplně jedno, že budou islamizováni. Oni vidí své těžiště zájmu, řekněme, Paříž jednoznačně v Severní Africe a na Blízkém východě. Německo čert ví, možná si chce zopakovat Drangnach, Osten, ale to jsou prostě dobrodružství, které, do kterých my se nesmíme zamotat, se kterými nemáme nic společného a bude nejvyšší čas se od té západní Evropy odtrhnout. A teda, jestli to prezident dělá kvůli demonstrování vojenské síly, nebo jenom proto, aby ty Spojené státy tolik nenaštval, to je jiná věc. No, prostě bude v tom něco, do čeho nevidíme tak úplně. Přesně tak, protože prezident Zeman jinak má velmi rozumné názory a tady je otázka vysoké politiky a ne všechno se zveřejňuje. Takže dá se to vysvětlit i takto. Takže další dotaz. Zdravím, pánové. Nikdy nepřipustí účast SPD na vládě. Babu Merkelovou by trefil šlak a Bruselu by museli vyhlásit karanténu. Z Jižní Moravy zdraví posluchač Vláďa. To je možné, ale otázka je, jak je ještě baba Merkelova silná. A podívejte, v Bruselu vyhlašují pořád nějaké karantény. Teď je v karanténě přinejmenším, že jo, Maďarsko, Itálie, Polsko, Rakousko, tak budem v karanténě taky, bože. Jo? Ono to stejně nakonec dopadne tak, že bude Brusel, pár oblastí v Německu a zbytečky Francie a ti si budou myslet, že jsou to Evropská unie. Jo? Ten vývoj prostě nějakým způsobem nastane, jestli teď nebo v několika letech, to nevím. To samozřejmě nevíme nikdo. Já tady s panem Vláďou docela nesouhlasím. Mám k tomu dvě, pane docente, takové krátké připomínky. Za prvé, Tomio Okamura tvrdí, že mu nejde o křeslo ve vládě, že mu jde o
koalici jakoby tichou podporu s tím, že by musel Andrej Babiš prosazovat některé klíčové body programu SPD, to za prvé, oni nejdou do vlády, a za druhé, a to je důležitější, musíme si uvědomit, že příští rok na jaře jsou eurovolby a Evropská komise a Juncker a spol. Mají stažený zadky z toho, že by se tam mohlo dostat mnohem více poslanců euroskeptických do toho parlamentu evropského. Musíme si uvědomit, že Itálie je třetí v podstatě nejvýkonnější ekonomika a nejlidnatější stát, takže má velký procento europoslanců. V Německu získává neustále na váze AFD, takže je předpoklad, že ty její europoslanci taky budou. A teď si představte, že kdyby tam bylo, tak jak to Marine Le Pen posiluje, neustále nad Macronem posiluje, kdyby tam skutečně bylo třeba polovina poslanců euroskeptických, tak neprojde jediný navrhovaný zákon, nařízení a já nevím, příkaz Evropské komise. Protože Evropský parlament není zákonodárný sbor, ale jenom schvalovací. To všechno jsou samozřejmě věci, které asi vysvětlují postupující Junckerův alkoholismus, ano. Postupující hysterii těch šílenců. Přesně jo. Tak. A tohle to musíme vzít i v potaz, protože ta, jak jsme už o tom, pane docente, bavili, ta svírající pevný pařád Angely okolo krku Andreje Babiše jaksi polevuje, si myslím. Ano. Takže to je odpověď asi na posluchače. Tak mám tady ještě poslední, protože už tady blížíme k konci, takovou poslední SMSku. Dobrý večer. Pane docente, co říkáte tomu, jak vysoké preference mají ty smažky Piráti? Jej, to by bylo zase na hrozně dlouhé povídání. Ptá se Jarmila. Takhle, znovu zopakuju. To poslední, co bych Pirátům vytýkal, je ta maska. Z mnoha důvodů. Ale já myslím, že to je taková ta, oni jsou taková ta žluťácká strana, která prostě těm mladým lidem nakukala, že jako nějaké problémy, které tady řeší Okamura, Konvička, Babiš, Klaus, to nejsou problémy a vy jste tady mladí a svět je před váma, vy si užívejte, my se postaráme, aby tady bylo dobře a tak, ale oni prostě dříve nebo později, a já si myslím, že spíše dříve se ukáže, že to jsou v podstatě tlučhubové, jo? Ano. Takhle, ale opravdu si myslím, že ta preference je dána tím, že lidi nechcou slyšet škaredé věci, jo, a ti Piráti jim říkali samé hezké věci těm mladým lidem. Ale to je moje zdůvodnění, to je moje vysvětlení. Vlastně bych to mohl přirovnat k něčemu. Ono by se to vlastně dalo přirovnat k socialistům a ODSC před takovými 10 lety. Plácnu. Když se řešili velké věci typu lisabonských smluv, jo, dalšího směřování EU, když vlastně už bylo zaděláno na ty současné průšvihy, a ne, že ne. Ale jak si mluvící hlavy těch velkých stran prezentovali situaci, že hlavní problém je nějaká výše zdanění. Jo? Takže ČSSD před 10 lety pro dospělé lidi, pro pracující a důchodce je to též, co Piráti dneska pro mladé lidi. Prostě falešné pseudoproblémy tady budeme řešit a ono nám to nějak projde. Takhle bych to viděl. A ještě jedna věc, pane docente, a na to nesmíme zapomínat. Před 5-6 lety se dělal neskreslený výzkum, nechal si to dělat premiér Sobotka, u lidí, kteří by okamžitě vystoupili z Evropské unie před 5-6 lety. Ano, a bylo to 87% v tom průzkumu neskresleném tajném. Jo, ano, to nebylo zveřejné. Od té doby se ten elektorát voličský naprosto změnil. Vemte si, za tu dobu 5-6 let dospěly další a další ročníky mladých lidí do volitelného věku a vymřeli ti starší rozumní lidé, kteří na to koukali ještě se zkušeností z toho minulého režimu. No, je to trošku, my už jsme totiž v Evropské unii 17 let. Přesně tak. A, no, ten... a to už je skutečně jedna generace. A dneska, že jo, dětem je vykládáno, že jsme Evropská unie už od mateřských školek skoro a tyhle ty věci se prostě dějou, ale
o těm lidem dojde. Jo, já jsem v tomhletom optimista a víte proč? Paradoxně, už jsme o tom taky jednou mluvili. Tady máme třicátníky, kteří si nedovedou představit, že by bylo něco jiného než Evropská unie a touží po těch kariérách, těch evropských strukturách. Ale pak tady máme 15leté lidi na prahu dospělosti, kteří vědí, protože taky už v 15 už jsme taky leco zvěděli, vzpomeňme si, kteří vědí, že takhle to dál nejde. Že se budou mít hůř než jejich rodiče, že ta společnost jim nenabízí žádnou rozumnou perspektivu a to je ta budoucnost. Takže nebojme se čtyřicátníků, kteří si hrají na puberťáky a volí piráty a doufejme v 15 letech, kteří mají víc rozumu než ti 40-letí. Ano, on to spíše Petr Hampl taky, když se to teďka řekl, že současná generace třicátníků bude první generací za pomalu 70 let, která se bude mít hůře než jejich rodiče. A to je to tragické. To je známá věc, to píše spousta ekonomů, nejen u nás. A v západní Evropě, v některých zemích se to už děje. Ano. Španělsko, Řecko, Francie, tam jsou prostě mladé generace bez jakékoliv životní perspektivy. Ano, ale... A oni teďkom blbnou kvůli pohonným hmotám a tak, ale to je jenom otázka času, až se to všechno usadí. A těmhletěm lidem, ti Junkeři a Merkelové a u nás Hamáčkové a Sobotkové prostě zkazili start do života a ono to zúčtování přijde. Přijde, protože hold, jak se říká, karma je zdarma. Ano, ano. Takže, pane docente, díky, že jste si na nás udělal čas. Taky děkuju. Já se zase za nějaký čas, až to za 3 neděle ozvu, abychom si popovídali, že se bude něco pořád dít, co budeme moc komentovat. A takže zaprvé vám přeju, aby se vám dařilo třídit vaše úlovky z léta, protože teďka už průci jaksi nejsou. A aby se vám ve vaší práci dařilo, abyste vycházel dobře se svými studenty, protože já do dneška, to jsem 70-letý chlap, vzpomínám na svý profesory, který byli skvělí. A přeji vám, aby se vám dařilo i vaší aktivistické práce a vůbec se máte dobře. Hezký večer. Naschle. Naschledanou a hezký večer. Tak vážení přátelé a já se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc a další pěkné poslouchání Svobodného rádia.